Dobrý den, prosím vás, paní, můžu vás požádat? Tak když tady doma. O dojmy z toho celého tady dneska. No já jsem přišel trochu později, ale dojmy jsou to obrovský, protože poprvé za celou dobu vlastně... já jsem tohle nezažil, že jo, v 68. roce. Ale hlavní věc je, aby prostě to dostali lidi teďka do správných rukou. A hlavně ne jedna strana, několik stran. No a myslím si teda, že hlavně Občanský fórum by do toho mělo hlavně co říct, že to jsou vlastně všichni lidi. No. A ještě bych se zeptal, to je pro koho jako točený? To jsou... Je to, že já... Teďka to netoč teda. No. No, teďka my jsme tady koukali vedle, tam má jeden občan s tou státní vlajkou na autě televizi, televizní přijímač a sledujou to teda lidi jak z televize, jo, tak teda si to můžou poslechnout tady vedle a nechápu teda aktuální vstup s nějakou řepou zemědělců, jo, což si myslím teda, že jako do toho dneska nepatří, jo. To je asi to samé, co na Můstku říkal, nevím, kdo to byl z těch herců, jak říkal, že jsme navázali přátelský styky s Kostarikou, nebo co, jako to myslím, že v dnešní době nemá vůbec žádný smysl. Takže ti děkujem. Já jsem dělal svědku a včera bylo jako shromáždění ve Frýdku taky. Byli tam havíři ze Staříče a ti tvrdí, že jich vůbec nepustili ke slovu, aby mohli něco říct na schůzi KSČ mimo, co bylo napsané v Rudém právu. A nemohli dát žádnou jinou rezoluci. Čili určitě něco dostanete, včera to podepsali. Děkuji. Je tam ještě pro to národní jo. Dobrý den, můžeme na vaše dojmy a na to, co si o tom všem myslíte. Něco nádherného, to jsem v životě nezažil. Horecký Čeněk, důchodce, Praha 3. Děkujem. Opravdu jsem to nezažil. Zítra v každém případě přijdu zas. Děkujem. Dobrý den, můžu se vás zeptat na vaše dojmy z toho dneška? Já si myslím, že to bylo dost jako úžasný, spontánní a že opravdu lidi vyjádřili všichni jednotně, co chtějí. Takže máte pocit, že ty manifestace, že to není každý den stejný, ale že se to nějak vyvíjí, jo? Směřuje to k nějakému? Já si myslím, že to rozhodně stejný není, že se to vyvíjí a že čím dál tím víc lidí přichází na manifestaci a přichází podpořit nejenom studenty, ale i to fórum, který vlastně vyjadřuje společnou touhu se všema lidma za svobodné volby. Děkuji. Můžu vás poprosit o vaše dojmy? Dojmy byly obrovský, to se nedá popsat prostě. To je jednota, dobrá nálada, perfektní organizace. Kdo tady nebyl a nezažil, tak by tomu nevěřil. Právě, děkuju. Já koukám. To jsou dojmy. Mě poprosit o tvoje dojmy z toho dnešního. No, jako je to skvělý, no, vlastně. Líbilo se ti to? Ty jo. To víš, že... Děkujeme. Jeden můžeme poprosit o dojmy z dneška. No, jsem spokojen. Celkem s celým dneškem, jako. Děkujeme. Dobrý den, nezlobte se, prosím vás, můžu se vás zeptat na dojmy z dneška. Dojmy? Já nevím, co mám říct. No dobrý, mně se to líbí. Fandím tomu. Takže myslíte, že to má smysl? Má smysl, ano. A co předpokládáte dál, jak myslíte, že se situace vyvine? No nevím, já nechci tomu moc věřit, že to dobře vypadne. Že tady člověk znal, tak
No ale doufejme, že to dopadne dobře. Děkuji. Ahoj, můžu tě poprosit o tvý dojmy? Nebo... Jsem nadšená, je to skvělý, geniální. Skvělý. A jak si myslíš, že se situace bude vyvíjet dál teď? No, musíme zvítězit, to je jasný. Dobře, no a po generální stávce? Po generální stávce začneme znova učit. Ale novým způsobem jinak. Jako bez občanské nauky, bez ekonomiky, bez všeho tady toho. Děkuji. Ne, já chtěl bych říct na ten svůj názor. My mladí lidi, je to jako já, u nás v Sumerovském kraji jsme hlavně proto, aby byla zvolena nová vláda pomocí svobodných voleb, aby byla svoboda tisku, svoboda rozhlasu, svoboda televize, to znamená, aby každý zpěvák, každý umělec, každý herec mohl hrát, zpívat to, co chce, co si myslí opravdu a bez nějakých prostě indexů, jak to dneska bývá. No a aby to všechno dobře dopadlo a aby se v naší zemi žilo šťastně. To si přeji a všichni mladí od nás ze Sevenovského kraje z Kopřivnice. Děkuju, prosím tě ještě, chtěl jsem se tě zeptat, když jsi z Kopřivnice, jaká je tam nálada mezi lidem, nebo jak to tam vůbec vypadá s tím, jak jsou informovaní a tak dále? No, tak to jsem rád, že se na to zeptal, určitě odpovím. Asi ta v Kopřivnici u nás na Severní Moravě je to asi takhle. Mladí lidi jsou vysoko informovaní, ale je to dost těžké, protože zprávy se předávají doslova, jak se říká, z ruky do ruky, protože třeba u nás někdy nevyjdou vůbec noviny, jo. Mladá fronta třeba vůbec nevyjde, z Ostravy nepřijde Mladá fronta, protože to nějak zatrhnou, tam nějaký článek nebo něco, tak to vůbec nevydají. Nebo vydají dvě Mladé fronty, ráno odpoledne, takže jsou dvě verze. Nebo noviny, které chodí třeba z Čech, tak jsme slyšeli, že by to vyhazují z vlaku, nebo co s tím dělají, takže je velmi těžká informovanost. Takže pokud někdo je v Praze, v Brně, v Ostravě nebo v nějakých větších městech, tak sama přijíždí a vždycky sděluje všem ty své dojmy, no a ti to potom mezi sebou dá, rozhlašují a tak se dozvídáme, co vlastně nového. Asi tak. Takže doufám, že se to zlepší, děkujem. Dobrý den, můžem na vás pár otázek. No, kvůli ti tyči? Taky. A co mám jako říct? Jako to tyč? Na co? Ne, tu tyč jsem našel u poltu, jo, to jako nebyla někam přichystaná, ta tyč, jo. A tyč tam po někoho zbyla. Tak jsem si ji vzal a zítře, když se za to dáme vlajku, kterou máme jako naše trasa 14 a zítra sem s ní přijdeme. To je takový využití kulu z plotu, jo? No, to je kulu z plotu, prosím. Takže teda pohodlně využijeme. Takže jak jste spokojený s dneškem? No, dnešek, to je tak silný zážitek, že člověk to ještě nezažil, no. Je to bez chyby, no. Nemá. Děkujem. Se dost plostce chodí teďka. Díkej, drhej, musíš nás oběhnout. Dobrý den, můžeme mít pár otázek. Jak se vám líbil, nebo jak jste spokojený s dnešním dnem? No tak, já můžu říct, že... to bylo velko lepé. No já můžu říct, že jsem spokojený, no. A docela jsem to přijal s takovým pocitem, takovým dobrým. No, ještě když jsme se teď v poslední době dozvěděli, že ta televize jako to přenášela, no tak, že se to dostane do celé jako republiky, mělo by to teda vidět každý, no. My jsme viděli, ještě jste tamhle narovnávala ten plakát. Jste spokojená s takovouhle úrovní informovanosti, nebo? No, myslím si, že by se mělo víc informací dostat i na venkov, aby lidi na venkově byli informovaní. A myslím si, že pro náš lepší život, pro naši budoucnost, je to v těchto dnech velice důležité, aby informovanost lepší a na úrovni. Děkujem.
poprosit o názor na takovýhle zpravodajství. Na takovýhle zpravodajství já plně souhlasím s prováděním občanského fóra, protože si myslím, že je to správná a jediná možná cesta, kdy v tomhle státě už to takhle nejde. Jsem sice mladý člověk, 68. rok jsem zažil, když mi byl jeden rok, ale myslím si, že to, co se tady děje, tak už dál takhle není možný. A že si to uvědomuje nejen mládež, ale začali si to už zaplať pámu uvědomovat i dělníci a i vlastně ta střední i starší generace, která se možná bála, nebo no možná, že se bála jít do toho se studentama. Myslíš si, že to současné zpravodajství rozhlasu a televize už aspoň částečně může převzít tu úlohu těch letáků a plakátů rozvyšovaných po Praze? No já myslím, že to, co se teď děje v televizi a v rozhlase, takže už je na lepší cestě, než to bylo před pár dnama, že už vlastně ví Praha, že televize byla obsazená četnictvem, že už není. A že i v televizi, i v rozhlase se vytvořily výbory a vlastně skupiny lidí, kteří chtějí dávat celému národu pravdivé svědectví. Děkujem. Dobrý den, paní, prosím vás. Je to satisfakce za 41 roku prožité ve otrokářském řádu. Děkuju. Den. Můžu vás poprosit o vaše dojmy z dneška, pokud jste byl tady na Letní? Prosím, nevím, nerozumím. No, mluvím špatně, učím se. No. Chtěli jsme se vás zeptat na váš názor na současné dění v Československu. Neumím mluvit. Děkujem. Bože. Slyšte, jsme tady celý den, abyste se měli dobře, abyste se necpali. Abyste se nemuseli namáhat něco dělat, abyste mohli poslouchat a abyste věděli, co se vědět máte. Jak to zbíráte? Já tady jenom pár. Co potřebujete vědět? No kolik nám dáme, ale někdo dá bůra, někdo dá korunu, no. Záleží na tom, co kdo dá, no. Děkujeme. Kdo máš na? Ježi, ne, to... A já nemám jiný. Děkujeme, no. Strý drop, no. Dobře. Mnohokrát vám lidi děkujeme a... Dobrý den, nezlobte se, že rušíme. Můžeme se vás zeptat na váš názor na dnešek, jak to tady probíhá, jak jste vy osobně spokojený? Spokojený, no. Lidi jsou jako poslouchají, no. Jestli z ty mojí stránky poslouchají, no, provoz docela se to vyklidilo rychle. Jestli to chcete říct takhle teda. A co pro vás osobně jako znamená dnešek? To je těžký, já bych o tom jako teď nerad mluvil takhle. Děkujem, to stačí. Dobrý den, můžu vás vyrušit na chvilku? Jak to vidíte tady dneska? No, dneska to bylo celku pohodě. A co vám osobně dnešek přines? No, nevím teda, v jakém směru to myslíte. No, jako myslím v tom dění tady. V tom dění více práce. Děkujem. Prosím. Ale tak je to, co byste nám řekl na skolbu?
můžeme to pak vás požádat na sklonku dne o takový zhodnocení. In English, please. Danke. Dobrý den, můžu vás teď na sklonku dne požádat o takový zhodnocení celého toho průběhu dneška? No, já si myslím, že se to po 20 letech vrátilo tam, kde to mělo být už před 20 lety, ne? Je to dobrý, já myslím, že je potřeba to dovést do konce. Děkuji.